Tak tam seš ty plesniváku. Tvile, my už točíme. Jo, aha, takže já vítám všechny dámy a pány, co se na nás koukají. Dneska tu máme lehčí nábor na celé studio, naše TL Production. A je tu teda se mnou Latka. Čus. Takže já myslím, že můžeme přijít k podmínkám. Takže podmínka první, mít 11 a více let. Druhá podmínka, originální Minecraft účet. Třetí podmínka, TSK alias TeamSpeak a Skype. Čtvrtá podmínka, Technic Launcher. Pátá podmínka, čas. Šestá podmínka, no prostě mít mikrofon. Sedmá podmínka, trochu hereckých schopností bychom prosili, prosím. A za osmá a poslední finální podmínka je to, dám vám chvilku, ne, nedám, kecam, hamači, takže to by bylo pro dnešní rychlý, trochu zvolený hyperaktivní nábor všechno. Já tam jdu zabít tu plesnivou hlavu, kterou tam vidím, a loučí se s váma Twill a Latkan a čau, čau. Čus. Konečně.